Ryder je nebezpečné zvíře, které uteklo v zoo. Budu mít 3 úkoly. Prohledat celou zoo, splnit pár questů a nenechat se sežrat od tučňáka. Fajn, Ryder se proměnil v tohle monstrum a ty dej like, jestli chceš vědět, co je to za zvíře. Abych ještě nezapomněl, tohle video bude mít několik částí. Máš když tak bajdový taser v ruce. Jo, teď? Jo. Jako ty mě vidíš? No nevidím, ale já nevím, jaký jsi zvíře vůbec. Tak když jsi řekl, že mám taser v ruce, tak si myslíš, že mě vidíš. Ne, ale to každý zvíře má taser v kapse. Já tě nevidím ani nikde třeba. No já jsem u akvária. Dobrý, já tady jdu uklidit bordel, ty vole, v akváriu, tady rybičky plavou. Uniženská. Ryder se nemohl vůbec najít, snažil jsem se opravdu hodně, jenže najednou se stalo tohle. Tak jako opice, co tady přijela. Tam přijela opice. Jo, počkej, to nejseš ty. A kdo to je? To nevím, tady prostě přijela opice ke mně. To fakt nejsem já, no. Počkej, tady jsou úplně jiný lidi, sakra. Je tam jsou prostě cizí lidi. Tak a mě přijel tůčňák a začal mě tady maslit s opicí. Ježiši, tady máme party, ty vole, u toho akvária. Já už tě vidím, jo, tak ty jedeš na tom na vozíku, ale. Jedu si. To nepočítám, že tady máš posily. Jo. Počkej, jak to mě nasednu a potřebuji, abys mě odvezl pryč. Dobrý, ale sakra. Já tě přejedu takhle lehce. Já si k tobě nasednu jednou a můžeš mě... No, dobrý, já jsem vyletěl. Já jsem srazil opici. Já tady letí, ty vole, grogalo. A můžu na slona nasednout? Nebo že bych ho odpálil? Jo, chudák slon. Ježiši, ty to přejel, já ti nesu opici, počkej. Tady máš opici, ježiši. Pro mě jsem odlít někam. Já jsem pochul týpka do zadku. Jo, ty jsi odjel. No a jedu a vedle mě si kutalý opice tady. Jo, jak přijel? Po břiše. Jo, tady jezdím. Sakra, ne, já jdu pryč, já potřebuju já musím nakrmit? Tak ne, týpek mi hodil mají granát, tyve, do kapsy. Čau. Čau, počkej. Hej, už to nefunguje. Jo, ty jsi mě zahodil. No já tě vezmu. No já tě asi jakoby... Já jsem uklouzil. Pojď opice, zachraň mě. Já tě jakoby asi hele hodím tady jako k pání možná. To bylo trošku dál než k paní. Sakra, ta opice mě úplně šikanuje, ty vole. Jo, já tady můžu takhle jezdit. Pojď sem. Kamo, co to je? To nevím, útočí tučňák s opicí. No, dobrý den, dobrý. Nechte to do pytle. Já jdu tady k šelmám asi, do výběhu. Běž, jsou kámošky. Jo, no, tak to nejsou moc kámošky, to nejsou moc kámošky jako. To jsou moje kámošky. Jo, oni fajtí do mé ve vodě spolu. Ten taser je teda pěkně na hovna, musím říct. Však to nefunguje ani. Mně funguje taser. Jo, jasně. A když jste koukej, ještě to musí být úplně blízko. Konec. Nečekaní vetřelci s Ryderem mě dokázali zabít. No a to znamená jenom jedno, a to že... Jo, já jsem na střeše. Jo, jako já se, komu asi jedu za tebou. Na jaký střeše? Jo. Sorry, proč běžíš jak šelma, ne. Tak jako se kloužeš. Jo, a ty tady, jo, byla mi moje hlava. Jo, kdo jsi ji natáhl, tady švihadlo. Jak je to možný, že jsi ji takhle natáhl? Kam lítáš, ty skočil jak delfínům. Jo, koukej. Jo, tak... tady špagát. Já tomu nerozumím, co to dělá vůbec ta žirafa. Vždy to ani neubližuje, já ubližuju sám sobě. No tak když jsem v autě, jak mi to nic nedělá. Jo, co děláš s tou hlavou? No ale proč si ubližuju, já tomu nerozumím vůbec. Prostě jen to nic nedělá, já ti nemůžu nic udělat. Jo, vem si žirafu. No, můžeš jít se mnou za lvy je nakrmit. Tak já tě vezmu, ale já nevím, kde jsou ty šelmy. Ty asi nevíš, kde jsou lvy. Nevím, jakoby, já jsem žirafa, co tady prostě žije a jako nevím moc o lvech. Jak ji dokážeš natáhnout jako až moc? Já se prostě natáhnu jak blázen jenom. Jo, už se trošku bolí, jakoby. Jde to ještě, jo? Jo, ještě furt jde. Mě zajímalo, kam až se dokážeš natáhnout. No, asi to pustím za chvíli. Nemůžeš třeba, jo. Je hodně dobrý, jako žirafa má dobrý krk, musím říct. Jakoby nečekal bych, že ta žirafa to dokáže natáhnout až tak moc. Myslíš, jakože i v realitě to dělá žirafa? No podle mě jo, každá žirafa má takový krk. A nechceš odpadky? Jo, tak můžeš mi jakoby dát, jo. No to je míč asi basketbalový, že jo? Tak my máme přihry, já tě ho nahodím zpátky. Jo, se jim moc tady týpka, co tady ležel. Teda stál. Jo, pancířový asi.
Jo, vem si mě. Tak počkej, já ti tady hodím ne, k trubkám ne. Přisedni si prosím, jo. Tak, tak ty, tady si přisedneš, jo. Sedíš? Jo, jo. Proč tě vezu jak mrtvou žirafu? Bys mě zabil asi. Se mi líbí, jak to s tebou vytírá tu podlahu. Tak to je jako docela zvrhlý, jestli ti to líbí. Počkej, musíme se dostat, já nevím, najít ztracenýho pavouka, neviděl jsi ho někdy? Neviděl jsem pavouka ztracenýho. Protože ten se tady někdy právě ztratil a já potřebuji je to pavoučka jako ztracenýho. Prostě sloni tady kákli bobany. Fakt? Jo, opět koláče velký. Počkej, nevěřím, jsou velký koláče. Jsou? Úplně všude ale. Tak počkej, nevěřím. Jako pořádný bobany tady hodili. Dobrý. Ale mají hezky jako vytvarovaný, jako do špičky. Jo, ty sedíš do střeže. Jak tam se říct těma rukama? Sakra, ne, že můžu osedat slona. Já nevím, jakoby, jak to řídí ta žirafa, ale dobrý. Líbí, no, jak tam mám obotaný. Sakra. Fakt super, vidět tady v golfovém vozíku žirafu, jak tady jezdí. Tak co mám dělat, vole, nic mě nejde dělat. Tam jsou pyramidy, anebo můžeme na závody, nebo v kárách, no. Jau. No, prostě mě odhodíš. Nechceš se projet tady se mnou? Moc se mi nechce. Může bys třeba obotal celou zoo, jo. Jo, jsem odletěl úplně pryč. Jo, k pyramidám si letěl. Lev jakoby požrali trošku. Jo dobrý, tak lev ten nic nedělá. Týpe, který žere prostě. Jakože lev skončil po týpkovi se zoo. Co jako je? Jo, jsem upalošil hlavu na hřívu. Jo, no jo, furt ne, já furt odcupuje. To je nejhorší hra, promiň. Já to vypírám, čau.